Hoci sa to nezdá, ale motocyklová sezóna nám už klope na dvere a práve preto vám dnes představíme novinky značky Yamaha na rok 2021. My se nachádzame v tomto nádherném showroome v Hradci Králové, kde si pozrieme každou jednu mašinu pekne zblízka a do detailů. No a parťaka pri tomto pokeci mi bude robiť Martin z Yamahy pre Česku a Slovensku republiku. Táto značka inovovala najmä v troch základných kategóriách. Cestovné motorky, naháče a skútre. No a začneme například Tracer 7, potom tu máme Tracer 9, který poznáte aj jako Tracer 900, potom tu máme Tracer 9 GT a už podľa toho GT je vám jasné, že toto bude kandidát na cestovnú motorku roka. Potom tu máme tento nádherný, nabrúsený naháč MT-09 SP, potom tu máme jeho základnejšiu verziu MT-09, potom ešte základnější verziu MT-07, základnejšia verzia, ale neznamená horšia. No a potom potom tu máme tieto dva skútre. Možno sa to nezdá, ale aj oni majú čo ponúknuť, majú plný noviniek na tento rok, takže je to Delight 125 a NMAX 125. No a už určite čakáte, čo vám predstavíme, tak poďme na to. Vítam ťa Martin u nás na motocykel No a my sme sa rozhodli, že mám ako prvú kategóriu predstavíme Sport Touring, presne tak ju nazýva Yamaha. No a stojíme při takovém základném modeli, který má označení 7. Takže co to znamená ta sedmička v označení? Tracer 700 GT, já tě zdravím Petře. No. Uh, motor. Bavíme se o motoru. Je to CP2, je to ten stejný motor, který máme v nejprodávanější motorce MT-07, anebo v motorce, kterou mají všichni tak moc rádi v tenérce, Tenere 700. Tak. Takže bavíme se o sedmistovce, kapalinou chlazená, dvouválec řadový nebo paralelní, jestli. A když se bavíme o tom motore, tak treba povedať, že už ty novinky, které splňují normu Euro 5, co byl takový mm -hmm. zabiják některých modelů, takže předpokládám, že i sedmička to splňa. Je to tak, je to tak, mt 07 i Tracer7 to samozřejmě plní a díky bohu se to konstruktérům nebo díky jejich šikovnosti se jim to podařilo odladit tak, že ten motor nepostrádá nic moc na výkonu, nepostrádá na točivém momentu, je to, je to naopak, prostě ty motory jsou lepší, vychytanější. Tak. A tu máme před sebou za, zásady třeba povedat, že ten motocykl není nový jako taky, ale je na něm vela nového příslušenstva pro sezónu 2021. A to je například čo. Jo, to si řekl úplně přesně, protože ten Tracer 7 byl vlastně novinkou už minulý rok, takže ta Euro 5 už tam byla v uh -huh. minulém roce. A my letos přicházíme v podstatě jenom s inovací přídomkem GT jako Grand Turismo. A to znamená vyšší plexy turistické, to znamená perfektní ochrana proti dešti, proti větru. Potom to znamená prakticky kufry, kterých se vejde helma, bagáž, příslušenství, cokoliv a komfortní turistické gelové sedlo. Takže jezdec, spolujezdec budou v maximální pohodě. Jinak je to pořád ten stejný motocykl. Třeba ale povedat, že ak máme Tracer 7, tak ten level výbavy se dá dostat ještě na vyšší úroveň, ak by jsme přešli na Tracer 9 co je vlastně o level vyšší a trieda a v zásadě toto je už nový motocykl pro sezónu 2021. Přesně, tak to říká, že to nová motorka se vším šudy, takže bavíme se kompletně o novým motoru, kompletně o novým rámu, novej styling kapotáží, prostě tahle motorka přišla teď a je úplně nová. A ve všech ohledech lepší, než jeho předchůdce to verím. A treba povedať, že tak, ako som spomínal v úvode, dnes to poznám ako Tracer 9, alebo teda Yamaha to uvádza ako Tracer 9, ale ešte minulý rok to bol Tracer 900. Máte ho aj túto, takže si vieme potom porovnať tie rozdiely. Mm -hmm. Ale hneď tak na prvý pohľad vidím, že celá tá kapotáž je nová. Hlavne ten predok, kde na mňa svietia dve oči, ktoré sú už letkové tento rok. A veľa, taký fanúšikov volalo potom, že aby teda Yamaha už priniesla tuto technologii aj presne do Tracera, takže splnila to, čo, to, čo ľudia chceli. A potom samozrejme ještě tu vidím na prisvedcovanie dvě dve svetla. A to nám vysvetlí, že ako to funguje, čo to presne je. Hele, to je strašně Příjemná věc pro lidi, kteří cestují, který se vrací třeba později k večeru nebo jezdí často v noci, protože ta motorka díky té elektronice, která tam je, že ta šestiosá inerciální jednotka, je schopná vyhodnocovat náklon, rychlost, všechno si to spojí dohromady a podle toho ti přisvěcí do zatáčky, do posílá ten paprsek. Přesně a čím větší náklon tam je, ona si vyhodnotí, že ty jedeš takovou a takovou rychlostí a svítí větší intenzitou. Nejel jsem na tom, kluci, co na tom jezdili, tak říkali, že to funguje báječně a ten prvek bezpečnosti, jako to je asi to, tak. na čem je má staví, jo, aby se prostě jezdilo dobře. Tak a ty si vzpomínal právě ty náklony a ty náklony má na starosti, nebo to vyhodnocování těch náklonů, jednotka inteligentna, která je tu na palube, která v sebe mm -hmm. zahrňuje několik systémů a tu poznáme pod akým názvom? Nebo co čo čo mají no, <laughs> Já nevím, jestli to má přímo nějaké označení, určitě určitě inženýři tomu mají nějaký kód Proto Je to v podstatě osa inerciální jednotka, je tam speciální čip, který není vymyšlený nově pro tuto motorku, ale vychází ze závodní motorky z Yamaha R1M, uh -huh. takže oni nevymyšleli nic nového, prostě vzali jenom to nejlepší, co bylo, a dosadili to do motorky, kde to původně nebylo, to znamená do cestovní kategorie. Tak a tento čip vlastně, co má na starosti, co sleduje? Že řeknu úplně všechno, no, tak to te, bude znít to? asi plně, no, ale on si vyhodnocuje stupeň prokluzů, plyn z dvých předního kola. Uh -huh. To znamená, že má na starosti to, aby ta motorka ti krásně seděla na silnici, aby si ti nezvedal předek. Ty si to můžeš samozřejmě nastavit tak, jak ty potřebuješ. Kdo chce dělat bílý, uh -huh. nastaví si to a pojede si po zadním. Ale pokud nechceš, tak si to nastavíš tak, aby ta motorka seděla, jak přibytá. Čiže naozaj, co se týká bezpečnosti, tak tento model tohto ročně je zase okus dělej. Uh, když to řeknu jinak, tak je to vlastně to top, co se v současnosti dá nabídnout. Takže zatáčkový ABS, všechno hmm. to, co prostě je vymyšlený, tak to tady je. Co se týká Traceru jako takého, tak je to už dlouhodobo nejpredávanější mašina v daném segmente. Myslím, že samotná Yamaha tvrdí, že predala přes 50 tisíc kusů od roku 2015, když přišel Tracer 900 do predája. a Jaké jsou cíle s touto mašinou tento rok? A pokračovat, pokračovat. Je to stejný trend jako v autech. Je to kategorie, když to řeknu obecně, SUV. A jsou to motorky, které dokážou zvládnout město, dokážou zvládnout dlouhou cestu a přejedou i šotolinu. Lidi to mají rádi, oblíbili si to. A ten nový tracer jim vychází vstříc tady v těchto hodnotách, aby, aby, aby ty zážitky tam měly, tak jak tomu používání. No a keby jsme zobrali tracer a ještě ho upgradeli o level výše, tak přijdeme k traceru, který má přívlastok GT. Mhm který už na pohled je naozaj něco celkom iné a to už jen proto, že má ty kufre samozřejmě. Má uh -huh. trochu možno jiné plexy. V čem se ještě líší tato motorka? Ale Asi nejpodstatnější změna je v tom, co není vidět. podvozek. <laughs> <Tak>. <laughs> je tam elektronický podvozek. Vidíme například, předné vidly jsou jiné farby, ale to není to, čo sme, na čo jsme chceli upozornit. A ten elektronický podvozok, zadní tlmič... Albo dodává firma KIB, teda bývalá Kajaba. Čo všechno si můžeme nastavit na tom podvozku? Ty si tam můžeš nastavit úplně všechno. ale co je na tom to nejlepší? Ty si to tam naklikáš jednou, jakmile otočíš kliček, tak to tam máš. To znamená, že pokud cestuješ jednou sám, jednou cestuješ s paní se zavazadlama, jedete na dovolenou, Jednou si to nastavíš, pak už si jenom přepínáš režimy a nemusíš nikde laborovat se šroubovákem, s hodnotama. Prostě je to tak, ta motorka si to přepočítává, přizpůsobuje se těm povrchům, prostě si to řeší aktuálně tak, jak to je. Vychází to z Tenere 1200 nebo mm. z Efiera, to znamená, že ta technologie je vyzkoušená, je lety prověřená a odpadají tam různé věci, které třeba museli řešit majitele jiných značek, kdy ty systémy nebyly spolehlivé, mm. tak tady to prostě funguje. Takže keď to tak přeneseme do sveta aut, tak je to niečo, čo tam už roky funguje a momentálne Yamaha tu vo veľkom začína nasadzovať aj do svojich cestovných motocyklov. A další vec, ktorú som si všimol, tak to sú tie sedla, ktoré tu sú. Tie už len na pohľad pôsobia tak pohodlne, že Jo, takže... je, to, je to dělaný pro Českou paní, Takže <laughs> <Pro> Českou sedla, <Slovenskou, laughs> tak. ako jsou nastavitelné, alebo co je na nich jiné oči A... klasické 39? ta výška toho polstrování je víceméně stejná. Mm -hmm. Akorát, že vidíš, že se tady pracovalo s jinýma materiálama. Je to designově jinak zpracovaný obšití, je tam jiný vnitřní materiál, takže ty sedla jsou pohodlnější. Mm -hmm. Nastavitelný ve dvou stupních jsou na obou modelech, je to v podstatě identický. A tam žádná změna není. Samozřejmě cestovná motorka nie len o tom, že tu má vzadu nejaké kufre. Predpokladám, že tie už sú dostatočne veľké na to, aby sa tam vošla celá veľká pilba. mám pravdu. Přičuším. Ale cestovná mašina má byť aj o tých dôležitých detailoch, ktoré vedia spríjemniť alebo napríklad ich absencia znepríjemniť tú cestu. V tomto prípade sa bavíme o tom, že Yamaha sem dala vyhrievané rukovete, čo si pamätám. Mm -hmm. dokonce jsou sú nastavené v rozmedzi 10 stupňov, čo mi príde naozaj, že mega luxus. A nemohol som si nevšimnúť voči Modelu Tracer 900 z minulého roka, zmena, co se týká LCD displejů. Tuto nám na mňa pozerajú také dva po stranách a ty si mi velmi pěkně vysvětlila, že v čom je ta výhoda Má dva místo jedného velkého, jako v minulém ročníku. Má se řídit jeslem jiný kano při konstrukci motorech, mm -hmm. což v překladu znamená nerozptylovat toho jezdce a zaručit, aby on byl v jednom, v jednom kuse nebo v souladu s tou motorkou. Mm -hmm. jo? A ty displeje jsou rozděleny proto, aby ty si z dopravé části, když to rozsvítím, tak to hezky uvidíš. Navolil hodnoty, které potřebuješ sledovat hmm. a v levé části máš zase jiné hodnoty, které potřebuješ sledovat. Nemusíš sledovat všechno najednou, koncentruješ ty oči jenom tam, kam Mě skutečně potřebuješ. potřebuješ. Hmm. Přesně tak. To znamená v konečném efektu vyšší bezpečnost, protože ta motorka by tě neměla rozpilovat nebo tak. sledování těch přístrojů. Proto Yamaha jako není příznivcem velkých tabletů, kde se malé hodnoty překlikáváš různě, hmm. uh, nevede to k bezpečnosti té To je souhlasím. Další vec velmi zaujímavá je dojazd této motorky. Já uvádza za cez 350 km, čo je jako celkom slušná hodnota. Ale úplně mě prekvapila další velmi milá novinka, která nie je úplně bežná, nebo teda vůbec nie je běžná na motorkách mm -hmm. a to sa týká právě ovládání nohou. A to je? To je vlastně přepakování mm -hmm. sérii. Neuvidíš to na žádný jiný motorce, to je věc, kterou mají fakt jenom závodní speciály je to tam proto, protože v minulosti si majitelé stěžovali ty, kteří měli větší nohu nebo měli větší spolujezdky s větší nohou, že narážejí jejich chodidla, že se tam pěkně nevejdou na stupačky. já přišla s tím, že udělala vlastně možnost nastavení, to je už, bavíme se o nějakých dvou centimetrech, uh -huh. a ještě navíc posunuli stupačky spolujezdce o nějakých osm čísel dozadu. To znamená, že teďka tam je prostor prostě i proto toho českého chlapa, slovenského chlapa, tak jak když... to lopaty, keď má. Přesně tak. <laughs> tak takže se tam zmestí obi dva, No hmm. a další velmi zajímavý údaj je, aby se někdo bál, že teda asi by som nechcel kupovat GT, lebo to je velké ťažké, tak ten hmotnostní rozdíl voči klasickému traceru a tracer GT 39 Tracer 9 GT, je len zanedbateľných zhruba 6-7 kg, mm -hmm. čo teda vlastne táto všetká výbava naviac nie o toľko ťažká, ako by si niekto mohol myslieť. Áno, ano, tá otázka toho Kupujícího by měla být spíš potřebuji elektronický podvozek, chci elektronický podvozek, chci kufry, kde s tím motocyklem budu jezdit a podle toho by si měl tak. ten model zvolit. A souhlasíš s tím, že toto je ten kandidát na nejlepší cestovatelský motocykl pro sezónu 2021? Já si myslím, že rozhodně. rozhodně. A ta cena je fantastická oproti konkurenci, takže ten balíček, který tady ten člověk dostane, je fantastický. Ta hodnota za peníze je tu určitě, určitě, ta kvalita tam je. No a ještě je tu jedna velká věc, při tomto motocykli, když už se bavíme o těch pedálech, a to je. Je to Quickshifter nahoru uh -huh. a dolů, to znamená, že na traceru, na řadě traceru, na řadě MT můžete řadit teďka bez spojky nahoru dolů. a dolů. Je to vychytaný systém zase, je to z jedniček, uh -huh. funguje to, je to vyzkoušený z závodu, a není to třeba jako jiných modelů nebo jiných značek, prostě kde ty systémy jsou dodávány do těch motorů. Uh -huh. Ne, tohle bylo dělané od začátku s Quickshifterem. Vidíš tady krátkou řadičku, velice uh -huh. krátkou řadičku, takže to řazení je přesné bez nějakých failů. Uh -huh. Čiže spojku ani nechytám. Uh, nemusíš, Nemusí, ale já ja. to mám rád. Tak a keď si už vzpomenu ty MT, tak návrhujeme i se teraz pozřit na ty naháče. Co mm -hmm. je tam nové pro tu další sezonu? Okay. Prečo Já má hovoří stále o těmné straně Japonska, keď se bavíme o těchto naháčech? <laughs> Hele, to by se zase musel zeptat někoho z Japonska, ale ne, tak je to tak, že Yamaha byla první, která přišla vůbec s tou kategorií těch, těch naked bikeů. My mm -hmm. tomu říkáme řada MT, jako Monster Torque. A ještě si tak či... takovou českou zkrátku. Češi říkají Megatočák. <laughs> Megatočák. No jasně, ale...